děkuji, já jsem se velmi důkladně a pečlivě připravovala. Neříkejte. Takže prosím pěkně, především a to nejdůležitější je, že jsem žena. Ano. A na základě gender studies bych navrhovala, aby ta posádka byla vyvážená, ano. Aby v ní byly tedy i ženy, i muži, ano. No a další taková důležitá věc, jmenuji se Veronika Blankytná. Ano, Veronika Blankytná. Ano, máte? Ano, máte. Veronika Blankytná. Ano, máte. Modrá, jo? A mou profesí je psychologie, prosím pěkně. Psychologie, ano. To je velice zajímavé. Já vím. A specialistkou jsem, pane profesore, na řešení krizí. Ano. Což by se mohlo hodit, jo? Ježišmarja! Co to je? Já se z toho zblázním! Já tu babu zabiju, rozčrtím, znásilním, pocukruju a hodím slepici.